Tak přátelé, začíná nové elektrodobrodružství s elektroskútrem s názvem Horvin. Made in China, made in Österreich. Rakušáci a made in China udělali tuto skvělou mašinku. Dojezd, dvě baterky, 120 km. Pojďme ji otestovat. Musím poděkovat k2moto.cz za zapůjčení téhleté mašinky na testování. Budu mít asi teďka měsíc, jízda po Praze, kostky, silnice. Mám pocit, že 95 je tam maximální rychlost, pak je tam omezovač a konec, šluz, finito. Elektřina, hua! To je pecka. Elektroskuter, přátelé. Tak, já jsem si ještě do k2moto.cz přišel vyzvednout božský řetěz proti krádeži, i když to vlastně nepotřebuji, protože tahle ta mašina, nebudete tomu věřit, ale ona má alarm. Jakmile se k ní někdo přiblíží, já nevím, myslím, že na 30 cm nebo na 1 metr, tak normálně začne prostě pípat, houkat, blikat, takže je v tom normálně alarm, ale znáte to. V Čechách nikdy nevíte, takže raději i betelnej řetěz. Jistota je jistota. Tak dneska v Praze trošku prší, jak se říká ledově chče, takže trošku prubneme mašinku na klouzavých kostkách a komunikacích pražských. Tak, další den, další testovačka. Chci vám ukázat, já jsem si asi před hodinkou to dal na chviličku napít normálně ze zásuvky 230. Si normálně prostě připojíte tady pěkně na konektor, pěkně, takže pokud máte třeba garáž, můžete si to takhle krásně nabíjet a nemusíte se tahat s baterkama. Takolik se nám nabila mašina, já jsem tam měl nějakých 30 a už máme 65%. No, to mi stačí. Ten zvuk je prostě boží. Ten zvuk je boží. To je prostě elektrárna. Dvojka! Schválně, teďka dáme trojku, vememe motorku, jo? Rádiu jsme hotoví a frčíme na naší mašině elektroskútr Horvin na Pražskou mezinárodní konzervatoř. A teď bacha, teď vám chci něco ukázat, na co se chystám už asi fakt jako měsíc. Solární energie. Co nabíjíme? Náš elektroskútr, zdarma, ze slunce. Oh my god. Přátelé, jede to, jo, koukněte. Tohle je nabíječka. Tyhle ty dvě solární desky jsou spojený. A takhle vy prostě na dovolený dobijete cokoliv. Teď bacha, jo. Dobíjíme, ale vy ještě můžete nabíjet další věci. Takže já tady dneska budu ještě lítat dronem. Jo, jenom vám chci ukázat. Nabíj, jo. Tady můžete strčit další šílený věci, jo? Tady máte, ještě zkusím to tam takhle zabrat, abyste viděli, jo?
Já nevím, jestli tady vidět dobře. Ty kráso. Oh my god. Jo, USBčka, USB 3, normální, klasická Ačko, rychlo nabíjení. A tady můžete do toho ještě zároveň strčit strašně moc věcí. Takže chtěl bych EcoFlow Delta. Takhle se ta bedínka jmenuje. Tuhle tu bedínku z těchto solárních panelů napijete, pokud se nepletu, za 8 hodin, jo? A když paří totálně slunko, tak to zvládnete i za 6 hodin. A já ještě zkusím v příštím videu nabíjet takhle přes tu solární energii i náš elektromobil. Auťák! Ale tohle je prostě pecka. Sluníčko nabíjí. A vy normálně jedete nabíjet. Díky! EcoFlow. To je prostě bomba, velké skutry to neprojedou a tenhle ten malej to prostě projede úplně skvěle. Natáčí to? Jo, natáčí to? Takže... Přátelé, já vás zdravím úplně naposled v tomhle videu. Už je prosinec, já jsem to od září, říjen, listopad, 3 měsíce testoval. Najel jsem celkem asi 1000 kilásků Praha, různé okraje Prahy a můžu vám říct, že tohle je fakt jako skvělá mašinka. Pojďme si to shrnout. Tohle je verze s delším dojezdem a vy můžete tady dát až 2 baterky. Jo? V případě, že byste si chtěli koupit ten delší dojezd, tak vám samozřejmě dají slevu na tu druhou baterku. Každá baterka má na třetí rychlost, což je nejrychlejší, má dojezd zhruba 60 km. Celkem tedy byste měli 120 km. Ale vím, že na rychlost dvojky, kde je omezení 75 km v hodině, tak byste na to najeli až 150 km. A viděl jsem videa dokonce na YouTube, že borci, kteří jeli jenom na jedničku, tam je podle mě, pokud si vzpomínám, omezení na 45 nebo 50 km v hodině, tak tam byli borci a najeli až 200 km na 2 baterky, to znamená 1 baterka 100 km, což je super. Nabíječka, perfektní nabíjení, dostanete k tomu nabíječku, můžete nabíjet buď to v garáži nebo někde, kde máte prostě zásuvku a můžete nabíjet přímo, že nevyndáváte baterky, anebo naopak si vezmete baterku domů, do kanceláře, kde nabíjíte zadáčo a nabíjíte podle mě 2 až 3 hodiny. Jízdní vlastnosti super, na tu trojku absolutní zrychlení, prostě pecka. A musím říct, že se mi strašně líbí, tady na tom displeji vám to ukazuje barevně, když tomu jako dáváte více pokouřit, tak vám to ukazuje barevně, že jako z té baterky si berete hodně, jo. Myslím, že to má 4 stupně a ten 3., 4. stupeň už vám ukazuje, že prostě to žere jako hodně. Takže i podle tohohle barevného kroužku na tom displeji můžete korigovat tu vaši jízdu, ubírat, přidávat, aby vám baterka vydržela déle. Světla super, jezdil jsem i v noci, takže za mě jako pecka. Bezkonkurenční kufřík, super, ten si můžete přikoupit, vleze se do toho helma a když máte jenom 1 baterku, tak se vám ještě tady pod zadek vejde další helma, takže můžete mít 2 helmy pěkně schované v skútru. Líbí se mi, že tahleta verze s delším dojezdem má i, dalo by se říct, imobilizér, takže vy tu motorku prostě zamknete. Teď mi to nejde, ale počkej. Líbí se mi, že tenhle ten skúter s delším dojezdem si můžete prostě zamknout, má to takový jako i imobilizér. A potom, když se vám prostě té motorky někdo dotkne, nebo začal by vám s ní prostě hýbat, tak to začne pískat a tak dále, jo? Zápory. Hledal jsem zápory. Samozřejmě trošku ta cena je pro někoho vysoká, ta cena je od 120 do 150 tisíc s tím delším dojezdem a s těma 2 baterkama. Ale můžete si pořídit jenom s jednou, tam už se dostanete, mám pocit, na nějakou 100 nebo 98 tisíc, ale všechno najdete samozřejmě na stránkách k2moto.cz. No a druhé negativum je asi to, že tenhle ten elektroskúter Horvin
mi nepatří, že mi neříká pane a nebudu si ho moci nechat. To mě fakt jako mrzí. To je jediné druhé negativum, které jsem na tom našel. Opravdu skvělá věc na popojíždění po městě. Projedete veškeré uličky, sami jste ve videu viděli, jak jsem to prostě prokličkoval. A ještě jedno velké poděkování k2moto.cz za zapůjčení a možnost testovat skoro 3 měsíce tuhletu elektromašinku. Půjčujou ji, takže když tam zavoláte a jste třeba ze Středočeského kraje, ale mám pocit, že mají pobočky i po republice, tak se s nima domluvte a vy si ten skútr můžete půjčit na víkend a vyzkoušet si to, jaké to je prostě porovnat benzíňáka versus elektroskútr. Ten rozdíl je fakt diametrální. Je to pecka. Takže ještě jednou díky moc a zase někdy u big testu elektroskútru třeba od k2moto.cz. Čau. moto.cz. No, teď jsem to zapomněl. OK. Co je? No tak snad mi otevřeš dveře. Ne, to nemyslíš vážně. Počkej, stůj.